Dobrý den dámy a pánové, já vás vítám u videa, ve kterém zjistíte, kolik si vydělává váš oblíbený youtuber, který natáčí videa pro CZSK scénu. Jako nejhlavnější potřebujete tuto webovou stránku, která se jmenuje socialblood.com. Odkaz na ní nemáte v popisu videa, ani ho tam mít nebudete. Prostě to vidíte tady, jak se to píše, tak to tam napište. Takže potřebujete ještě jednou tuhle stránku Socialblood, pak nějakého youtubera, který natáčí pro CZSK scénu, a kalkulačku, to je v podstatě všechno. Tady máte napsáno Enter YouTube username, tak napíšeme tam třeba Agraelus. Nenašlo nám to přímo Agraeluse, protože on se jmenuje nějak jinak, ale vidíte, že jako prvního ho tady máme, dále tady máme nějaké ostatní kanály a my chceme právě jeho, toho Real Agraeluse. A tady si musíte si dolů, máte tady Last 30 days a nějakou určitou částku, konkrétně minimálně 1,6 tisíc dolarů a maximálně 25,2 tisíc dolarů. My se zaměříme na tu minimální částku a tu vynásobíme dvěma, což máme 3200, že jo. Tady to je napsáno, je to vypočítáno respektive s tím, že nikdo nepoužívá adblock. A jelikož adblock používá zhruba 40% lidí, kteří se dívají na YouTube videa, je to i dokázáno, ok? Je to zprůměrováno, ne dokázáno, je to zprůměrováno, tak si musíme vypočítat pouze 0,60 krát právě tu částku, tady tu minimální částku, kterou jsme vynásobili dvěma. A to máme 1920, konkrétně u Agrela. A následně to převedeme na dolary. A máme krásných 46 080 korun. Což je celkem pěkná částka a vidíte, že si můžete absolutně jednoduše vypočítat, kolik si váš oblíbený youtuber, nebo klidně i neoblíbený youtuber vydělává. Můžete to použít na každého, který natáčí pro CZSK scénu. Můžeme se podívat i místo toho, abyste tady psali to Agraelus, jak jsem ukázal, tak můžete přijít, vzít si odkaz a přímo ho tu vložit a to vám to také hned vyjde. Hogy, že jo. Máte tady zase minimálně 2400, tak zkusíme to ještě jednou, že jo. 2400 krát 2, 4800 krát 0,60, 2880, že jo, krát 24, téměř 70 000 korun. Já myslím, že jsou to pěkné částky za to, co dělají. A já doufám, že se vám tohle video líbilo, že vám přišlo v nějakém způsobu užitečné a že toto použijete. Ještě bych chtěl upozornit, že částka, která vám vyjde, není vždy 100%. Někdy se právě Socialblood plete, když třeba nějaký youtuber maže videa, tak mu to vlastně ten průměr úplně ničí, jelikož se mu odečítají views. Takže když on třeba smaže video, na které má 300 000 views, tak mu se tady napíše minus 300 000 a tady mu to půjde třeba do minusu ty peníze, což znamená, že se ten průměr velmi ovlivní. Takže není to vždy přesné, ale na 90 až 95% to odpovídá té částce. Já vám ještě jednou děkuju, že jste se na tohle video podívali a doufám, že vám bylo vůbec k něčemu. Pokud se vám líbilo nějak moc a chcete, ať si i vaši kamarádi můžou vypočítat, kolik jejich oblíbený youtuber vydělává, tak jej prosím sdílejte. A založil jsem Facebook skupinu, takže pokud chcete být ve středu dění a co se vlastně bude dít na tomhle kanálu, nebo co se tady vlastně děje, tak se tam rozhodně připojte, je to v popisku videa. Teď už se s váma jenom rozloučím, takže mějte se krásně, užívejte si života a čus.